Baníková. Tatiano, zítra má po dvou týdnech klidu pořádně pršet, přijde déšť do celého Česka? Hlavně na sever, Jakube. Počasí bude totiž i na malém území Česka rozdělené. Na severu zataženo s deštěm, na jihu oblačno a pršet nemusí vůbec. Dobrý večer. Kolik naprší od zítřejšího rána do středy máme v mapě? Nejvíc to bude jasně v Jizerských horách a taky v Krkonoších. Tam až 10 mm, do 7 potom v Jeseníkách. Modré a fialové oblasti dostanou spíš jenom pár kapek. Na jihu potom zůstane Česká republika bez deště. Dnes ještě v Česku moc nepršelo, ale západ už měl hodně mraků a odpolední teploty kolem 18. To v Krnově pokračuje už 10. den vydařeného babího léta. Dnes to bylo s teplotou až 20 stupňů Celsia. A rozdíly v počasí se promítly právě do teplot. Nejvyšší byly na okrajích země, na Šumavě a na Karvinsku. Vidíte, že stoupaly téměř ke 23. To na Vysočině a v části jižní Moravy se udržely mraky do odpoledne a teplota byla hned o 8 stupňů nižší. Na východě nejenom teplo, ale taky větrněji. Počasí prostě i na draka. V Čechách byl vítr jenom slabý nebo žádný. Lepší by to mělo být zítra a pak zase od čtvrtka, kdy čekáme mírný vítr všude. V severní Itálii a jižní Francii už pátý den pokračují ničivé bouřky. Přívaly vody smetou bez problémů i auta a deště tam zdaleka nekončí. Můžou za to tlakové níže, které se tam jedna za druhou střídají. Ta první, Katrin, už bude zítra na Baltu. Ze západu ji ale hned nahrazuje další. Přichází Livia. Výstraha jihoevropských meteorologů se její zásluhou rozšíří i o Švýcarsko. Právě v kantonu Locarno čekají do zítřka 200 až 250 mm deště. Od středy bude pršet míň, ale opravdové uklidnění tam počasí slibuje až na konec tohoto týdne. Nad tropickými oceány vznikají v těchto dnech četné tropické bouře. Ta poslední prošla přes Bermudské ostrovy. Rychlost větru do 110 km za hodinu. Teď už ale míří nad Atlantik. Její pozůstatky ovšem můžou koncem týdne ovlivnit i počasí v západní Evropě. A já teď zamířím k vašim obrázkům. Hned na tom prvním mlhy z jižních Čech. Jak vidíte, kopce sice vystupují, ale zdá se, že i mlhy stačí na to, aby dál rostly houby, protože pořádný déšť už jsme nezaznamenali dost dlouho. Teď se ale pojďme podívat, jak to vypadalo na Třinecku. Bylo tam málo mraků a docela modré nebe. To je následek toho, co měli i na Uherskohradišťku. Vyletěly včely, rozkvetly jahody, prostě slunečné počasí, které říjnu téměř vůbec neodpovídá. My se můžeme podívat i na to, co nás čeká dál. Bude to víc oblačnosti, tak jako dnes. Brně celý den pod mrakem. Teď se podíváme na to, kde zaznamenáváme první deště. Po obědě byly docela nepatrné, takové jenom malinké kapičky, ale teď už nabývají na intenzitě a dostáváme se ke středně intenzivním dešťům v západních Čechách. Budou dál postupovat směrem k severu až severovýchodu a ovlivní především počasí v severozápadní polovině země. Vidíte, že celá ta oblačnost je hodně rozbitá, takže přechází směrem k východu a pro Českou republiku to znamená, že ty deště, které byly zaznamenány v jižní Itálii, svými následky zasáhnou i k nám. U nás ale tak silné nebudou. Počítáme s tím, že se v České republice vyskytnou úhrny do 10 mm, jak jsme řekli. Nejvíc to bude na horách na severu země. No a vidíte, že tlakových níží je nad Evropou spousta. Další se chystá z jihu a bude postupovat opět na severovýchod. Můžeme počítat s tím, že pro Českou republiku bude zítra biozátěž na jedničce. Slunce zapadne 18.11 a rozptylové podmínky budou v noci zase mírně nepříznivé. Přes den by se už ale měly většinou měnit na dobré. A tady je počasí na noc. Převládat bude oblačno až zataženo, hlavně v Čechách se bude přidávat občasný déšť nebo přehánky. Na východě země může být mraků trochu méně, ale kránu se tam zase můžou vytvořit mlhy. Dokonce i slabé mrholení. Ranní teploty 14 až 10. Zítřek si zase necháme nakonec. Tady už vidíte, že středa a čtvrtek, pátek taky, bude ve znamení velké proměnlivé oblačnosti a taky se budou teploty šplhat jenom na 15 až 19 stupňů Celsia. Přehánky budou ustávat až v sobotu. Sobota a neděle už budou slunečnější a teploty čekáme den za dnem vyšší. Teď se podíváme, co nás čeká zítra. Převládající oblačno až zataženo, méně deště na jihu, jihovýchodě, na severozápadě naopak může napršet víc a taky tam bude nejchladněji. Teď už jsou na řadě události.